Keramickou dílnu Jitky Hendrichové najdete v kapli u zámku ve Žďáře nad Sázavou. Její díla zdobí veškerý interiér i exteriér kaple. Jitka Hendrichová se práci s hlínou začala věnovat v dospělosti. Při návštěvě hrnčířské dílny v Kunštátě, kde viděla, jak keramičkám roste dílo pod rukama, se rozhodla, že právě toto chce sama zkusit. A díky podpoře manžela se do práce s hlínou pustila naplno. Ty začátky byly o tom, že jsem se zcela nezištně, to znamená bez finanční odměny, nabídla v tom Kunštátě, v té fabričce, že jim budu v létě jezdit dělat. Cokoliv po mně budou chtít, to znamená opravdu nádeníčinu, nosit hlínu, za to, že si smím kdykoliv bude volný kruh to zkusit. Následovaly měsíce učení, dřiny, ale touha věnovat se práci s hlínou byla stále větší. Našla si hrnčířského mistra, který poradil s technikou, výtvarný cit však měla od mládí. Já jsem studovala pedagogickou školu obor výtvarka, takže měla jsem k tomu. A potom, co jsem začala tu keramiku dělat sice jako amatér nebo samouk, s pomocí tohohle jednoho človíčka, tak jsem si potom dodělávala i umělecký řemesla v Praze. U všech kusů si Jitka Hendrichová nejdříve vytvoří návrh, protože dílo roste pod rukama postupně často i několik týdnů. Musíte vlastně tu hotovou věc vědět už od začátku, protože vy to stavíte každý den jenom kousek. A pak by se to bortilo, takže musíte toho nechat to za, tomu se říká zavadnout, a zase postupujete dál. Takže tam musí být ta představa už jakoby jasná, výška, proporce. Pro žďárskou keramičku je dnes práce s hlínou především relaxací. Během 18 let se výrazně změnilo její vidění a přístup. Dnes už se nemusí věnovat velké sériové výrobě. Pracuje pro radost a z jejího díla tak dýchá obrovská pohoda. Preferuje práci na solitérních kusech do zahrad. Co se snažím těm lidem vysvětlit, že kameninu, kterou pálím, je tak vysoce pálená, že ji mohou mít v zahradě. Což málo lidí má jakoby odvahu zkusit. Že to tam může být přes zimu, že to nic neudělá, že to opravdu je tak slitá kamenina, že to v té zahradě v té zimě vlastně nepraskne, glazura se nestratí a podobně. Přes léto čeká Hendrichovou především modelování originálních kachlí do zahrad. Ty kombinuje s kovanými rámy. Inspirací je pro Jitku Hendrichovou klidný život v přírodě. Svou práci a ateliér však před veřejností nezavírá. Trvale jsou nejrůznější kachle, andělé, tvorové z říše ptactva a další k vidění v zahradě penzionu v Kapli. Po domluvě je možné navštívit i její ateliér tamtéž.